Nebo tam od někud snesl do Blanického hudebního repertoáru song, který stejně jako Večerníček nebo Sempex patří k písničkám, které budou žít neustále a pořád se budou líbit, protože jsou prostředí, které nám Čechům je blízké, co si bude povědat. Do hospody chodíme všichni rádi. Jednak je to zavěčený do informací, jednak je nám tam dobře zejména pánové. Zkrátka dobře, hospodě nesmí chybě Fibo Štangasti, Širtířka a jak tady pochopr! Ahoj! Ty ruce nahoru, přesně tak. Dneska to rozjede, normální pecky, zpíme vám hlasovat. Na vodu, jízda!
mějte se krásně, ahoj! A kdyby se chtěli, kupte si novou desku, která má název Tak dost! Ahoj! Tak dost jen tady pohledu s časou, co se dojíždí a ať se vydaří jíždí se léto. Nejžádanější, hranější, když jsme roku 2003 a speciální, speciální ohňostrojová verze pro 10. narozeniny rádia Blaník. Za chviličku tady jen za mnou. Tak tohle to je, teď jsem si dal paráklad s Michalem, jo.